Ahoj, vítejte u další rozbalovačky, opět tady mám balíček z AliExpressu a objednala jsem si 3 trička nebo 3 takové topíky. Všechny 3 topíky stály něco kolem $5 a méně, takže si myslím, že je to opravdu hezká cena a přišly mi v jednom balíčku, protože jsem je kupovala u jednoho prodejce. Dost často se mě totiž ptáte, proč balíčky chodí po jednom a ne v jednom balíčku, tak jak je zvykem u různých e-shopů, ale AliExpress není klasický e-shop a je tam spoustu prodejců. Přirovnala bych to něco třeba jakoby k našemu Aukru, akorát, že na tom AliExpressu prodávají spíše firmy než lidé. Všechny tyto topíky jsem si objednala ve velikosti XL, protože většinou beru prostě tu největší, ale stejně bych klidně i potřebovala u některých těch topíků větší velikost. Oblečení vždycky doporučuji kupovat tam, kde máte vypsané míry, i tam bych si stejně vzala o kousíček větší a ne tak, aby to bylo natěsno, jak to máte opravdu u vás, protože ty míry se mohou trošičičku lišit. První topík modrošedivý měl být takový se spadlým ramenem a řekla bych tak trošičku oversize, jelikož ta velikost XL je na mě opravdu malá, nebo malá, je mi tak akorát, ale ne tak, aby mi byla oversize, takže ten se mi taky líbí, unosím ho, ale není to takové, jako jsem si představovala. Tohle bílé tričko se šněrováním ve výstřihu se mi moc líbí, myslím si, že mi sedí moc hezky, což uvidíte ostatně i dále na záběrech. No a tenhle poslední topík modro-černý je taky moc hezký materiál, je takovej dost silonový, bych řekla, a myslím si, že se v tom člověk bude potit. Velikost je to taky XL, ale bohužel je to takový spíš crop topík, takže je to na mě docela krátký a ten pupík jako nechci vystavovat, nemám ho zrovna nejhubenější, takže jedině tak přes černý tílko třeba. No a tady už tedy záběry v rychlosti na postavě. Tohle tričko je velmi lehké, bude rychle usychat, je to tady taky takový polyester, ale není to nepříjemné, opravdu moc příjemné, určitě bych tohle tričko doporučila, velikost i hezky sedí, ta XL je na mě tak akorát. A jsem taky ráda, že jsem si konečně něco vybrala s tím populárním šměrováním. Tady už můžete vidět druhý topík, je to takové obyčejné tričko, bych řekla, na té slečně na AliExpressu to vypadalo spíš takový sexy, jak to bylo s tím přehozeným ramenem nebo se spadlým ramenem, ale to XL je na mě tedy taky tak akorát, rukávy trošičku škrtí, ale nemůžu si to rameno hezky přehodit dolů. No a jak můžete vidět, poslední topík je opravdu krátký, já to takhle rozhodně nosit nebudu, takže jedině s černým tílkem. Můžete vidět, že prosvítá bílá podprsenka, takže určitě černé spodní prádlo, já jsem se zbytečně nechtěla převlékat jenom kvůli jednomu tričku. Všechny topíky asi unosím, ten první modrošedivý bych si asi znova nekoupila, ode mě je to všechno, mějte se fajn a zase příště, ahoj!